Bus, bus. Vítejte u novýho videa. Dneska tady máme první díl ze série Kuchtíme, takže pokud se nám tato série, kde budeme vařit, bude líbit, tak určitě dejte like a my dneska budeme dělat dort a bude to na víc sérií, takže my můžeme jít na to. A já to tady budu takhle trošku kontrolovat. Budeš tam dávat ty jablíčka a až tam bude 700 gramů, tak mi řekneš, jo? Hele, lidi, na, pokud vám chcete ukázat, máme tenhle Thermomix, jo, takže to nebudeme dělat jakoby my, ale bude to za nás dělat tento pomocník, neboli Thermomix, jo, že si to zase opřu. Tam spadlo jabko do myčky, kámo, lidi. To bude hodně cringe. Tak to fakt nemám dát. Tak Marečku, tyhle ty tři kousky tam můžeš dát. Jo, já to dám do toho. A já ti přikrájem další. Jo. Ať tě neříznu. Tak. Už to tam mám hodně. Dáme pryč ty jádřince. A? Já už tady vezmu i ty dvě. Uvidíme, kolik tam bude, jestli budeme ještě přikrajovat. Jo, ještě. Jinak v těchto sériích budu jenom takový pomocník, ale nečekejte, že to bude jako série Čumím na TikTok, jo? Že každý den vyjde tohle video, bude to třeba za měsíc. Víš co? Taky něco můžu říkat kolik. Teď už máme asi pátý jablíčko. Wow. Tak možná ještě no, jako když se všichni, dvě. Když se všechno. Rozmixovat, tak teď bude zase čas opět na tvoji pomoc, jestli tam zase budeš dělat. Mě to baví dělat lidi, jakoby. Tři a tři kousky. Nikdy mě nebavilo, víš co, ale vařit. Zvoní telefon, zvedneš to prosím tě, kdo co chce. Tak. Nikolka nám usíná. Trošku Nikolka nám usíná, jo. Když se kouknete, tak ukážu, kolik je. Já si myslím, že teďka už budeme dávat poslední oblíčko. Je 24. A bylo by to určitě jde, tak nevím, v 11. Tak Máro, teďka bude důležitá ta váha, jestli nám bude stačit poslední oblíčko, nebo jestli budeme muset ještě loupat další. Jinak lidi, se úplně se těším, až bude ten dortík hotový. Šuplám s tím. Koupím co. Kolik to ukazuje váha? 0,650. Tak tam hodí ještě ty tři kousky a už budeme ready. Jo, už budeme ready. Aha, to je vždy. Tak. Dáme další. Mě to spadlo. Nasadím mixovací nádobu. No. A teďka to bude dělat hukot. Teďka to bude dělat hukot, takže... To je hrozný, to je hrozný. Lidi, to je strašně moc hrozný. Řežíme. Kuštíme jedno. Teďko se koukneme na výsledek. Wow, tady to vypadá hustě. Tak to, wow. Se sundu všechny jablíčka s těrkou. Já si tam dám z toho. Jakoby něco tam zůstane, jo? Tak, pohoda. Všechno je hotové. Jak by mělo, takže už to tady rovno můžu položit, ale na něco mám chuť. Zatím si nic nebudu dávat. Aby potom, prostě já nechci, jo, pokud prostě nechci, jo, nechci. A už si vůbec řekl, jak se ten dort jmenuje? Ne.
si to tam přečti. Jablečný dort neboli... Jablečný dort neboli mokrý pes. Mokrý pes, super. Jeden vanilkovej cukr, jestli zvládneš. Můžu tam dát. Tak máme tady vanilkovej cukr. A já jsem to asi trošku přehnala. Celý. No, další. Další můžeme dát. Špetku z kořice. Jedna špetka z kořice. Určitě se těšte na druhý díl, protože to máme takový už zajímavější. Budeme mít těch svůdů mít více, nebo prostě budeme pokračovat v tomhle, ale už to bude trošku zábavnější, protože budeme říkat druhý díl. Je zabaví. Z kořice máme nasypanou, dej další. Další. 5 minus 80 gramů cukru podle druhu jablek. Tak jdeme si to na cukřík. Chceš to být sladký nebo méně sladký? Hele, jako mně je to jedno. Tak dáme tak nějak. Tak, jakoby 45 z 50 by dal. Jakoby, víš co? Dej další Marečku a přečti mi to. Nasaďte odměrku jako pracovací nádoby. Dej další. Další. Otoč jenom maličko. Tak. Teďko. Na výkon mixovací nádoby postavte mísu, odvažte do ní 250 gramů vody, přidejte dva vajíčka lánkového pudinku a promíchejte. Jo? Takhle. Lidi, teďko asi budeme čekat 8 minut. Jo. Lidi, teďko budeme čekat 8 minut. Takže asi nejlepší, co by bylo, tak tady bude kuchtíme jedna konec, protože 8 minut, jakoby bychom tady asi nečekali. Takže pokud se tohle z toho kuchtíme, hashtag jedna líbilo, tak budu moc rád, když byste dali like. A potom dáme výsledek a budeme to dodělávat. A u dalšího videa se vidíme třeba zase. Čau.